Už sledujeme divizi historiku s objemem nad 1600 kubických centimetrů. Hladně, ale za to dravě odstartovala Tereza Dvořáková, která pro letošek vyměnila Felici za francouzského lva plus Peugeot 306. Do čela této divize se hned po startu dostal Jiří Matějka a finálovou jízdu ovládl. Souboj se odehrál prakticky mezi rallycrossovou dámou Terezou Dvořákovou a Tomášem Zajcem s Fordem Escort. Když pak v nájezdu do druhého kola vypověděl službu golf Petra Šplíchala, bylo pořadí nastupních vítězů následující. Třetí Tomáš Zajíc, druhá Tereza Dvořáková a historiky nad 1600 kubických centimetrů vyhrál Jiří Matějka. Třída historiků s objemem nad 1600 kubických centimetrů nabídla divákům pěknou podívanou. Jako když slepíte všechna auta lepidlem, tak vypadal nájezd do pravotočivé zatáčky hned po startu. Ale během pár chvil přestalo tohle rallycrossové lepidlo z teleshoppingu fungovat a rozpojilo závodní speciály. Do čela tohoto vláčku se dostal Jiří Matějka se Škodou Felicia. Na zadním nárazníku mu po startu visel Petr Čada s kolem GTI. Po problémech Terezy Dvořákové s jejím Peugeotem se hlavní souboj odehrával mezi Petrem Čadou a Petrem Šplíchalem. Nakonec Čada dojel třetí, druhý byl Šplíchal a vítězství v Sedlčanech slavil Jiří Matějka. Historickým autům s objemem do 1600 kubických centimetrů dominovala československá kupátka z let minulých. Tradičně se dařilo Tomáši Marchalovi s Rapidem RH a Marku Zemanovi se krásnou 130 RM. Divize historiků s objemem nad 1600 kubických centimetrů se jela společně s vozy s pohonem všech kol. Čtyřkolky vyrazily jako první. Do čela závodu šel Pavel Koutný, kterému sekundoval Luboš Čížek. Před okolkám vevodil Jiří Matějka se Škodou Felicí, druhý skončil Tomáš Zajíc, třetí Martin.